nebo téměř ze 100% sdílíme. Ten zásadní moment je v tom, že vláda podobně jako například i u důchodové reformy s nikým nediskutuje a silou svých 118 nebo dnes už zřejmě jenom 115 poslanců se snaží bez dohody s opozicí, se sociálními partnery a často i s odbornou veřejností protlačovat své záměry silou poslaneckou sněmovnou. Obdobně je to i tedy s tou zdravotní reformou a proto ten zítřejší protest, či spíše happening, které odbory chystají, je zcela pochopitelný a je dobře, že na sobě nechtějí nechat štípat dříví a své názory tímto způsobem vyjádří. Konkrétně k tomu, co nám zejména vadí na předkládané zdravotní reformě, která částečně už je projednávána v parlamentu a částečně bude projednána na nejbližší schůzi poslanecké sněmovny, tak to jsou především ty dvojí standardy zdravotní péče, které ji prakticky dělí na chudinskou péči a na péči pro ty, kteří si mohou dovolit připlatit pěkně na dřevo. Jsou tam i další kroky, například zvýšení poplatku za pobyt v nemocnici na 100 korun a rovněž tak zvyšování některých úhrad za léky, které s touto reformou souvisí. V podstatě zvyšování spoluúčasti se velmi zrychlilo, měla by vzrůst těmito legislativními opatřeními na dvojnásobek oproti současnému stavu. A myslím si, že přistupovat k zatěžování pacientů dalšími náklady v situaci, kdy každý ví, že v oblasti zdravotnictví je poměrně rozšířená korupce, to znamená, že se vynakládají zbytečně obrovské prostředky za zdravotní materiál, za zdravotnické přístroje a že se pravděpodobně platí mnohem více za léky, než by bylo potřeba při řádných opatřeních v této oblasti, tak místo těchto úspor přenášet náklady na lidi, kteří jsou už zatěžováni celou řadou dalších necitlivých vládních reforem, nepovažuji za dobré řešení. Žádoucí dílčí opatření, ale některé mnohem podstatnější věci, které by měly zajistit řádné fungování justice v trestní oblasti, tak tam žádné zásadní změny nevidíme. Stále je ve velmi bídném stavu státní zastupitelství, stále se vleče rozhodování o odvolání, neodvolání vrchního státního zástupce Rampuly. Tady bych připomněl, že pan ministr slíbil původně do konce června a teď nový termín do poloviny července v této věci rozhodnout, tak doufám, že se to nepovleče podobně jako s odvoláváním nejvyšší státní zástupkyně Vesecké, kde jsme slyšeli asi 15 různých termínů a stále se nic nedělo až do okamžiku jejího odvolání.